Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry FIFA 15 kariéry za Arsenal. Dneska nás čeká zápas proti Southamptonu. Minule už jsme si teda udělali tu sestavu, Gnabry bude hrát místo Rosického a Ezila bude hrát Ramsey s Wilshirem, jinak se vůbec nic nemění. Tady ještě nějaká zpráva před zápasem byla o Eziloj, že ho nějak chválí v tom Southamptonu, což je samozřejmý. I když Ezil dneska hrát nebude, hrajeme teda opět na domácím stadionu. A já jim dám tyhle hostující. Tak, sněžit tentokrát nebude, takže se mi bude hrát o něco líp. Doufám, že to bude vidět i na hře, i když proti Newcastle jsme se nakonec v druhém polčase pěkně rozehráli. Škoda, že nám nepadnul ten další gol. A tak co se dá dělat? Hold, to se stává. Bohužel teda, vzhledem k tomu, že jsme jenom v vozovkách jenom remizovali, že Newcastle je opravdu kvalitní kádr, tak jsme se propadli až na nějaký sedmý místo, takže já doufám, že dneska vyhrajeme a zase posunem vejš v té tabulce. Tak, tady podávání rukou, klasika. Nebudu zdržovat a jdem rovnou na to. No jo, tak na tohle se okamžitě kouká mnohem líp na ten zelený trávník, než byl minule ten sníh, protože to bylo prostě bílá plocha, no. Tady to je oproti tomu jak kdybych hrál úplně na něčem, na něčem jiným. Tak, teď ale pozor na první útok Southamptonu, tady ho musíme mít pohlídanýho, aby neodcentroval. Výborně, Koščelny. Jsem teď dlouho nevyměnil Koščelnyho za toho, za Monreala, ale je to jenom z toho důvodu, že prostě Koščelny teď hraje opravdu dobře. Teď dobře Gnabry zkoušel utíct, ovšem to se mu nepovedlo, ale máme z toho aspoň autové vazování, teď Sanchez, ovšem tady se na něj vrhlo hned několik hráčů Southamptonu, takže musel přihrát teď. Royce dobře proběhnul, Royce se dobře dostal do vápna, ovšem tady proti jeho střele byl golman Southamptonu, nevadí, tohle byla moc pěkná akce od tohoto německého záložníka. Tak výtečně teď vyslal Sanchez, nevím kdo, a Sanchez střílí a je to 1-0. Tak tohle byl opravdu nádherný pas na Alexise Sancheze, teď nevím teda, neřeknu vám, kdo ho tam vyslal, nevšiml jsem si toho jména, ale tohle, tenhle míč fakt krásně prošel. A to možná Ramsey to byl a Sanchez krásně ten míč doběh a dal pěkný gol. A tohle akce byla parádní od začátku až do konce a my tak v desáté minutě už vedeme 1-0 a Sanchez dává devátý gol, takže dohání Edena Hazarda, teda pokud Hazard nebude v tomto kole skórovat. Takže Sanchez teď má gólovou formu opravdu, že jo. Teď hlavně nedostat vyrovnávací gól a spíš upevnit to naše vítězství. Pozor na Tadiče, pozor. Výtečná obraná práce a teď může jít dopředu Wilshere. Vidí opět nabíhajícího Sancheze, Sanchez, ovšem tady si ho polídal dobře už obránce, nenechal ho utíct, ale Sanchez se dobře vrátil, vybojoval míč pro Ramseyho, Ramsey vidí nabíhajícího Girouda, Giroud v šanci, ovšem tady jsem s ním asi měl ještě o něco jít, ale nejspíš tam byl offside, ano byl tam, Giroud byl v offsideové pozici a rozhodčí si toho všiml, ale opravdu těsná záležitost to byla, teď Giroud tady dobře napadá a získává míč. Vidíte tady nabíhajícího Sancheze, Sanchez v šanci, ovšem tady výtečný obraný zákrok od jednoho z obránců. Teď se musíme zase vrátit, Wilshere, Gnabry vybojoval míč, ovšem tady míč pak už nestihl na hrací ploše, ale to vůbec nevadí. Teď dobře napadá Gnabry, Wilshere, Giroud, znovu vysílá Alexise Sancheze, ale tady bude rychleji, to byl myslím Clichy, nevím. Tady Giroud napadá, nevadí, Gnabry. Dobře, Gnabry hraje opravdu výtečně, řekl si o místo v sestavě a opravdu prodává všechno, co má. Myslím, že mu je asi nějakých 21, že je docela mladý. A teď pozor na útok Southamptonu. Mertesacker ovšem dobře pohlídal, ale pak už nestihl odehrát míč, takže to bude první rohový kop pro Southampton v tomto utkání. Ve 23. minutě. Oh, tak tohle byl přetažený center, ale šťastný si s ním poradil. Tady okamžitě rozehrál na Debišio, Gnabry si tam dobře naběhl.
A teď může utíkat po lajně. Ou, teď si ovšem míč moc předkopnul. A nevadí. Zatím tento hráč jenom sbírá zkušenosti. Ramsey na Žiruda. Olivier Žiru teď tam byl ale sfaulován a tohle by mělo být aspoň za žlutou kartu, protože tohle bylo neohleduplné od hráče Southamptonu. Ano, je to tak, je to žlutá karta. A my tak budeme přibližně na středu hřiště rozehrávat. Ramsey bude rozehrávat, tak tady na Gnabryho. To vypadalo dost divně, Gnabry se to teď s Ramseym krásně dvakrát ťukli. A Gnabry teď dobře se dostal do šance, ovšem ještě Gnabry v šanci. A Gnabry dává gól. Tak tady měl teda trochu štěstí po tom, co jsem mu tam, myslím, Marco Reus připlet do té cesty. Myslím, že to buď Oliver Giroud nebo Marco Reus. Ale Gnabry ten míč udržel a ještě se dostal dál. A nakonec zakončil a my tak vedeme 2-0. Jo, Marco Reus se mu tam připlet, ale jo, tak oni se tam připletli oba, nejdřív Reus a pak Giroud. Ale Gnabry se to ukouzostil na jedničku a krásně tam ten míč poslal. A vedeme tak 2-0, tak tohle je pro tohoto hráče opravdu vzpruha. Dal jeden gol v Lize mistrů, myslím proti CSKA Moskva, tuším. Teď si nejsem jistý, výborně Ramsey. Sanchez napadá, vybojovává míč, Ramsey, výborně na Žiruda, teď Jack Wilshere a ten je rychlej, ten by mohl zatáhnout ten míč, dobrá zasekávačka, ovšem tady mezi těma dvouma hráčima už si neporadil, že tak teď Gnabry tady bude rozehrávat out, výborně našel Ramseyho, Ramsey, stále Ramsey, Jack Wilshere, vidí Žiruda, teď si to s Žirudem, Žirud mu to vracel, ovšem Wilshere k němu byl zády, takže tu přihrávku neviděl. Teď krásná přihrávka na Wilshera, Wilshere! Ovšem tam dva hráči mu tam skřížili cestu a Wilshere tak neměl šanci projít dál. To byla dobrá obraná hra v podání Southamptonu. A teď pozor tady na protiútok. Ovšem teď Wilshere se dobře vrací a napadá. Ale stále u míče hráči Southamptonu. Teď pozor, tady Mertesacker musí mít pohlídaný. Tak nemá. Teď pozor. Oh, výtečně šťastný zákrok. Tak tohle byla pěkná akce Southamptonu, ale šťastný byl nakonec proti této prudké střele proti a vytasil se perfektním zákrokem. A máme tady tak další roh Southamptonu. A výtečně si proto zběhl Šťastný. Teď tam vidí nabíhajícího Sancheze. Sanchez vidí Žiruda a Žiru teď může jít dopředu. Olivier Žirud. Ou, tak tady jsem neměl zasekávat. Já jsem myslel, že mě ten obránce předběhne, proto jsem chtěl zaseknout. Ale ty hráči byli přibližně stejně rychlí, takže tam jsem asi měl jít normálně. Rovně, nevadí. Teď pozor na další útok Southamptonu, to je Marco Reus teď zaběhl až sem, ale skřižoval hráče, ale míč mu nesebral, teď Mertesacker výborně a pro tenhle míč musí běžet Gibbs, aby nebyl rohový kop. Gibbs rozehrává hodně dopředu až na Olivera Žiruda, ovšem k tomu se sice míč dostal, ale neodhlavičkoval a teď dobře Sanchez napadá, škoda, že se nedostal k tomu míči a teď už rozhodčí ukončil utkání poločas. Vedeme teda 2-0, krásný výsledek, gol Sanchez a Gnabry, který jsem tam dneska dal na jeho žádost. Takže já myslím, že můžeme být spokojený jak já, tak i on. Tady krásný ten pas na Alexise Sancheze, to opravdu byla lahůdka. A Sanchez se tohoto úniku pak zhostil na jedničku. Tak jo, máme 50% úspěšnost ve střelení gólu. 4 střely na bránu a 2 góly, tak to je pěkný. Tak já střídat nebudu, myslím, není to potřeba a můžeme jít zase do zápasu. Tak, jdeme na to a pojďme přidat ještě nějaký góly. Žirut! Ou, teď tam pěkně skopnu toho hráče teda. To byla škoda, jsem chtěl vysat nějakou dalekonosnou střelu, už jsem se o to zase dlouho nepokoušel. A sakra, teď mě tady trochu zmátnul ten hráč, ale teď pozor na
Tenhle útok, pozor! Tohle byl offside, ne, nebyl? Byl to offside. Ne, nebyl. Tak Southampton dává gól na 2-1. Myslel jsem tady teda, že už byl offside, protože ten hráč byl opravdu tady fakt vystrčený, ale jo, on tam byl Koščelny, jasný, toho jsem si nevšiml. A Wanyama dává první gól. Tak, tohle je teda studená sprcha pro naše hráče. Ne takhle ze začátku poločasu inkasovat, ale snad se z toho oklepem a dáme zase nějaký gól, aby jsme vedli o dva góly a bylo to zase trochu klidnější, protože takhle už nemáme situaci úplně pod kontrolou. Jak to je jenom o jeden gól. Ou, teď škoda Wilshere, že s tím zaběhla až do vápna. A teď pojď tady Sanchez napadat. Dobře, zatlačil obránce. Ou, škoda, teď tam, že Wilshere ten míč nevybojoval, ale jsem trochu nedával pozor. Výtečně Mertesacker, Wilshere viděl Gnabryho, ten viděl Olivera Giruda. Giroud teď dobře zaseknul, viděl Sanchez, ovšem přes jednoho z hráčů Southamptonu ten míč neprošel, nevadí. Teď Giroud dobře napadá, a i toho bych si měl přebrat Gnabry. Ne, tak ne, nakonec. Teď tam Wanyama vletěl a ten míč vybojoval, ale výborně Debuchy teď na Wilshera, ten na Sanchez, tak tohle byl ošklivý zákrok, no a hnusný zákrok a vypadá to i na zranění. Sanchez se tam svíjel v bolestech na zemi. Teď Royce ještě v šanci, škoda, ten míč tam vyletěl do vzduchu. A vypadá to, že Sanchez je v pořádku, i když teď tam o něm něco píšou, snad se tam neobjeví ten křížek, že jo, ten ambulantní, že je zraněný, protože to by mě naštvalo, kor když, a tohle byl ale offside, výborně, já se teď musím kouknout teda, jestli ten Sanchez je v pohodě, jo, je v pohodě, tak snad se mu nic nestane. No, přemýšlím, že bych teď vystřídal, ale já dám místo Gnabryho dám Kembla. Gnabry už dneska gól dal, odehrál krásný utkání, takže teď tam pojede další hráč, který zase tak často nehraje. Koukám, že střídají Southampton a že Wanyama, že střídají a Sanchez tam má opravdu nějaký zranění. Tak to je špatný. Tak to vystřídáme. Pardon. Tak to vystřídáme. Samozřejmě změníme formaci. Jenom s jedním hroťákem, asi. Já to dám takhle. A mi bude asi vyhovovat víc. Tak, dám, nahrodám teda Giruda. Tak, Sanchez takhle. S Roycem. Já místo Sancheze tam pošlu toho Artetu. S tím, že Artetu prohodím s Kemblem. Artetu nechci střídat. Kembl půjde za Ramseyho, takhle. Tak a snad to už takhle dohrajeme bez zranění. Teď teda ještě musíme počkat, než se přeruší hra. Já ji schválně přerušovat nebudu. Teď Sanchez ještě v šanci. Sanchez utíká, Sanchez střílí. Tak asi zas tak zraněný není, ale já to nebudu riskovat, protože pak by ho mohl někdo sejmout znova a on už by se zranil a tady to byla opravdu škoda. Mohli jsme už víc 3-1, tak to mě Sanchez teda teď zklamal. A tak co se dá dělat, takže Giroud, je teď už to jenom na tobě, já seš tam sám. Já teď nevím, jestli ten velbek byl ještě zraněný, já myslím, že jo, protože to bylo asi na 8 týdnů, co měl být zraněný. Teď Giroud, výborně na Wilshera, ovšem Wilshere tam naběhl přímo do jednoho z hráčů Southamptonu. Mertesacker výborně pohlídal situaci, Koščelny, Ramsey, teď krásná kombinace, chtěl by to, samozřejmě naši záložníci musí pomoct Olivieru Giroudovi, který je tam teď úplně sám na tom hrotu, takže ho musí podpořit v útočné činnosti, ale samozřejmě se nesmí zapomnět ani vracet. A výborně se teď vrátil Wilshere, ale teď nepřesně přihrál a teď si musíme dát pozor na útok Southamptonu a tohle bude asi rohový kop. Teď nevím, proč tam potom Šťastný nešel teda. Protože teď mají úplně zadarmo rohový kop, tam kdyby potom skočil, tak to má, bych řekl teda.
A teď pozor na tenhle center. Výborně. Marco Reus ale nepřesně přihrál. A je tu tak další útok Southamptonu. Center, ovšem tam ten hráč byl v offsideové pozici, nevím proč se to teď nedopísklo. A teď výborně tam Giroud to vrátil Ramseymu. A ten teď může běžet dopředu, výborně Ramsey, a teď tam viděl nabíhajícího Marca Reuse. A Giroud ten umí hlavičkovat. Center na Girouda, ovšem víc se dostal mimo a teď Wilshere nepřesně zpracoval, Arteta tam vlítnul a Wilshere tak má další šanci, ovšem víc se od něj znovu odrazil. Marco Reus, výtečný zákrok teď golmana Southamptonu, ten chytá opravdu parádně. No, za to musím pochválit. Marco Reus bude rozhrávat rohový kop. Arteta tam nabíhá. Ovšem, míč ho přeletěl. A teď bude mi tady krásně rohový kop. Takže v klidu můžeme rozehrát. Na Gibse tady Ramsey. Gibse krásně vyhnul. Viděl Marca Reuse. Marco Reus to tam krásně ukličkoval. Ramsey vidí Girouda. Giroud v šanci. A teď Wilshere. Tak teď teda opravdu, teď jsme tady hráče Southamptonu zamkli. Olivier Giroud střílí. Ou, tyčka. Tak teď měl Olivier Giroud velkou smůlu. A hráči Southamptonu opět jenom zakopávají míč do autu. Ty tady Ramsey na Reuse. Krásně Reus na Gibse posunul. Gibse střílí a byla tam ještě teč naštěstí, takže bude mít rohový kop, bych řekl, že Gibsovi ta střela moc nesedla. Marco Reus se zhustí tohoto rohového kopu. Ou, Mertesacker tam dobře nabíhal a Gibse teď. Stále Ryan Gibse. Ryan Gibse střílí. Ou, opět těsně vedle. Já vím, že Ryan Gibse tyhle střely opravdu umí. Už se mu takhle jednou povedlo skórovat. A máme tady už nastavení, takže já doufám, že už to svoje těsné vedení uhájíme. Teď, ou, výtečná hlavička. Teď tam ten Ramsey tam přeletěl přes toho hráče, ale okamžitě se zvednul a hrajem dál. Arteta posunul, ještě stihnul posunout na Girouda. Olivier Giroud. Teď bohužel tady je teda sám. Ou, teď jsem tam chtěl posunout na Wilshere, ještě tam byl faul a tohle je červená karta. Okamžitá červená karta, protože tady to byl opravdu ošklivý zákrok od McCarthyho. A Reus tak bude mít šanci ještě skórovat. Po dlouhé době se dostane k přímému volnému kopu. Tady opravdu nevybíravý zákrok od McCarthyho. A Marco Reus tak má šanci skórovat a upravit ještě skóra. No nevím, asi se mi to nepovede. Marco Reus střílí. Ou, teď si to odrazilo nebezpečně od zdi, ale golman Forster byl připraven. A tohle je také všechno, co se v dnešním utkání už stalo. My porážíme Southampton 2-1 a doufám, že se posuneme zas v tabulce. Opět bych řekl, pěkný zápas jsme předvedli, teď jsme tam zase Southampton zamkli. Je pravda, že tady byl teď Giroud teda sám, ale pokud umíme udělat takovýhle zámek, tak bychom se měli taky naučit ho využívat a dávat víc gólů. Každopádně jsme vyhráli, takže další 30 body, za což jsem rád. Tak teď mě tady přišli nějaký... Jasný, tak já se na to mrknu. Kde pak jste? Jo, Diaby ho určitě musím. Takže tady... Tak, nabídnem smlouvu. A Artetu si musíme určitě pojistit. Ty budeš important. A jo, a tady pak už to je víc jak rok. Tak, já doufám teda, že to přijmou. A ještě tady... Jo, Gnabry mi teda děkuje, fajn. Nemáš za co, kámo. Tak a teď nás teda v příštím zápase bude šlágr kola, čeká nás Liverpool. O, to víte, že jo, to fakt trénovat nebudu. A... Takže Diaby chce odejít, tak asi fajn, no. Takže posunuli jsme se zase na čtvrtý místo za Newcastle. A Newcastle jsme dohnali a už jsme za ním jenom v rozdíl dvou bodů. Takže doufám, že ho přeskočíme. Everton tam teda za náma je vobot a Aston Villa taky. A koukám, tady Sanchez dohnal Hazarda, ovšem nepřeskočil, protože Hazard těch 9 gólů měl dřív. A nevadí, opět pěkný zápas jsme předvedli. A příště se zas... já se kouknu, jestli ten Welbeck... Ne, Welbeck je furt...
Nebo už může jako nastoupit asi? Jo, už může nastoupit. Já ho tam teda ještě dávat nebudu. Necháme to zatím takhle. Teď teda místo Gnabryho Volkot. Takhle to zůstane. A tady ty zase prohodím, půjde tam Ezio s Rosickým. Takhle to asi nechám a doufám, že se nám povede na Anfield Roadu, protože hrajeme na jejich stadionu. Tak jo, takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil a u příštího videa čau.